Vítáme vás v mikroregionu Odersko, který je tvořen územím 10 obcí. Patří sem Heřmanice u Oder, Heřmánky, Jakubčovice nad Odrou, Jeseník nad Odrou, Kunín, Lubomněř, Mankovice, Odry, Spálov a Vrážné. Odersko se může pochlubit krásnými přírodními scenériemi. V nedalekých oderských vrších pramení řeka Odra, jejíž tok protíná podélně celé území. Tato část nízkého jeseníku byla vyhlášena přírodním parkem. Nádherná krajina s rybníky, rozsáhlými loukami, stezkami a cyklostezkami je ideálním místem pro aktivní odpočinek. Bohaté lesy s množstvím přírodních zajímavostí vybízejí po celý rok k procházkám, koncem léta a na podzim se stávají houbařským rájem. Přirozeným správním a ekonomickým centrem mikroregionu je město Odry. Během posledních let došlo k rozvoji aktivit, které přinášejí kvalitní služby pro místní obyvatele i přijíždějící návštěvníky. Mikroregion Odersko nabízí bezpočet příležitostí k letním a zimním sportům, k prohlídkám přírodních památek a architektury. Páteří území se stala dálnice spojující rychle a bezpečně mikroregion s celou republikou. Nespornou výhodou je i blízký přístup na ostravské letiště. Dynamicky se rozvíjející území mikroregionu Odersko se stává místem, kde lze nalézt příležitosti ke sportování, cestování a prohlídkám pamětihodností. Prostě ke smysluplnému a atraktivnímu využití volného času.